Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Král Šumavy je příběh Josefa Hasila, což byl jeden z králů Šumavy, to znamená lidí, kteří na konci 40. let a na začátku 50. let převáděli lidi přes hranice od nás na západ. Lidi by si měli chodit, kam se jim zachce. On byl kuchtík, vlastně byl nevelkého zrůstu a mě zaujalo, že nikdo si nepředstavoval, že právě on mohl být králem Šumavy, že nikdo to od něj nečekal. Příště jdu s váma. Sice jsem se s ním nesetkal, ale viděl jsem množství dokumentů a snažil jsem se, aby ten charakter byl co nejblíž tomu opravdovému králi Šumavy. To nemusí být. Ty peníze se vám budou za čárou hodit. Ministeria podezření postupně v podstatě odkrývá nějakou pretvárku a predsudky, kterých je schopná naše společnost. Soud mě osvobodil. Jasně řekl, že jsem nevinná. Co víc ještě potřebujete? Já si dělám názor podle sebe. Scénář mě zaujal najprv vzťahom mezi matkou a dcerou a v druhom rade právě tým, ako jednoducho může společnost někoho odsoudit. Nejsem na lidi dost milá, tak moje právo ze mě udělat vraha. Představitelku Hany jsme hledali skutečně strašně dlouho a keď Klárka Melišková přišla na kamerové zkoušky, tak bylo nám hned jasné, že našli jsme tu pravou Hanu. Nikoho bych schválně nezabila. Co jsi napsala ty? 400 stránek? Já myslím, že pozadí událostí je žánrově spíš takovou společenskou satirou. Prosím, uvědomte si, že pravda je na mojí straně. Ta ženská musela být v SS. Tím tématem není určitě jenom šovinismus. Lido, vy povedete případ. Cože? Určitě je to nějaká předsudečnost. No nechce zbudnout vývodama nějaký lesby. My si vlastně pohráváme s tou předsudečností i diváckou. Oni vás budou vnímat jako perverzního psychopata, to se s váma potáhne. Slibujeme něco, co se nestane, ale za to divák předpokládá, že se stane. Co když si to někdo celý vymyslel? V návalu nenávisti. Český lev 4. března na ČT1.